Vážení přátelé, dámy a pánové, máme tady 20. jubilejní díl z Expedition Madrunner Game. Dneska budeme plnit misi poslední z neotřesitelného ostrova, takže se rozloučíme s touto mapou. Pro mě zatím nejhezčí, jak už jsem zmiňoval minule, takže to bude jaký zajímavý. A samozřejmě bude to docela těžká mise, předpokládám, jak jinak, a už se tady nám blíží celkem sumárum, už nám pak budou zbývat jenom kluské močály a spící sopku, kterou si pak necháme samozřejmě na samotný asi závěr, bych to tak viděl. Samozřejmě dneska to nebude jenom o tomhle, zbývá nám odkrýt poslední část mapy. Co se týče nějakého příběhu, tak vždycky bychom měli myslet na budoucnost a následky našich činů. Pokud by šlo k určitým seismickým událostem, oblasti kolem horských jezer by se mohly otevřít a přilákat tak do regionu těžební společnosti. I když vůbec nechceme, aby se to stalo, je fajn se na to připravit. Tak, takže si tam dáme nějaký seismický vibrátor, budeme potřebovat teda terénní vůz, těžký. Vyrazíme asi z naší první základny tentokrát, tam to bude nejbližší, byť se nám nabízí i druhá. Samozřejmě nesmí chybět v inventáři. Dám si dvě nákladu si nedám a kotvě moc nevyužívám, ale jednu tam hodím, kdyby náhodou to hořilo. Nemám palivo, dobrý na to myslet, ale takhle bych to nechal. A vzhledem k tomu, že budeme dneska vytahovat, tak si vemu koho vytahovátora povolám asi Akteonka. Protože tady bych asi taky neviděl žádný specifický drama. Budu využívat své nejlepší znalosti a zkušenosti, které jsem načerpal do posavať. Vemu si ještě nějakou naftu a nějaké takové věci, ale já asi tak nic takového potřebovat nebudu. 100 litrů palivo, 200 opravné síly, 150, jo, částečný scout. Do kopce a z kopce, to chci. Conora Eriksena si ještě dám. No, a tím bych to vyřešil. Podívám se ještě na odměny. Kromě teda Tuzíka, který ho získáme, nebo Wartburga, tak si myslím, že to můžeme nasadit. Na co se čeká? Tak. Samozřejmě step bude v rámci mise, budeme hledat tady, takže tady fakt je asi nejlepší začít tady hlens. Ale my potřebujeme s nákladňák, který se nachází tady někde v těch bažinách. To znamená, my začneme Stěpa dáme do severozápadní stanice. Stěpa dáme do jihovýchodní stanice, ale Tuzíka dáme do severozápadní stanice. Tuze dáme do severozápadní stanice, protože tam vyrazíme odsaď. To si pak ještě ukážeme. My začneme tou misí, asi tady Stěpem. Stěpem. Tady je Tus a já začnu Stěpovi. V té jeho západní části. Výhoda otevřený té druhé stanice, no je to blíž. A těžko říct, kam ho pak budeme vracet. Každopádně, my budeme zkoumat oblasti a provádět seismický ty, což je tady ta oblast. Ta oblast by neměla být těžká, v podstatě. Tady už cestu známe, tady kolem té pláže je to úplná sranda. A tenhle brod už jsem několikrát překonal. Sem já bych se měl dostat celkem jednoduše. No, ale teď, jaká bude zase praxe? Je to poslední mise, chci dát dneska jenom tu, minule jsem měl celkem slušný maraton, kdy jsem vobil 3 mise. Tady neocesitelný ostrov a ještě jako super úplně. Ale mě dobře, žádný pády, nic. Penízky byly, takže máme i prachy. A mile mě překvapilo, že tady najdu Wartburga. To si myslím, že by mohl být takový hodně podobný autíčko právě tomu Akteonovi, co používám a co jsem si tady oblíbil. Říkal jsem, že fakt, a tvrdím to stále, že je nejlepší za mě zatím jednoznačně z těch, co mám. Aspoň v té výbavě aktuální. No a ten Varťas by měl být jeho taková podobizna, by se dalo říct v podstatě. Tak, sjeď, žádnou paniku, klasika. Jen to tam per. Aua. Tady zase, nevím, jak kdybych chtěl poprvé, tamhle přece je ten vjezd, já vždycky najednu tuhle skálu, ty ještě pro toho stromu. Čím se zase převrátím? Mám dva zvedáky, mám mechanika, mám všechno, nemůžu nic zastavit, tyhle misi. Jsem se nepodíval, kolik za to bylo peněz, ale byla, tuším, jo. Mosty tu máme taky postavený, skvosty. Au. Už tady bych opravdu se toho nebál. Ale jel bych, co to dá. A
30-minutová dneska svižná epizodka, ty byly o sejsmování a průzkumu třech oblastí. Jsi s mechanikem. No tak, není problém. Tak, to je první brod, ten je v cajku, teď tady bych se potřeboval dostat pak po té pláži. Co rychle se nám přepnilo, co? No, tady víme, že to přejezde. Je to takový teda prostě patrošku. Já pak hned roužnu, až se dostaneme na ten druhý konec. Tady to přejedu za tmy. Za tmy je tu totiž míň vody. Přes den tu bude víc. Tak dokud je tu míň vody, tak to využiju. Takticky ho má hrozný toto zatáčení, ten rejt, tak celkově tak jako on je pek loď spíš. To ten tuzík, ty brďo. Tady je tím. Fárka, levo, vpravo, na střeše hned, ale dobrý to chlapec, tam někde máme už začít skenovat, počkej, tady hlídej si radši cestu, místo skenování. Když tak podnese i ten proud, což je nádhera. A je to sakra hluboký. No, to je opět a zas a znova ta lehčí část. Docela těžké. Já si jdu tady takhle, já si to chci trošku vůbec, ale když vidím zase ty stromy, ten pařez, no to si nevybereš. Stromy na té pláži mi docela začínají taky vadit. Tak by to chtělo upratat. Krásná práce. Ale tu klid dneska, žádný rockové, nic, no je ráno. Oni připlachtí ještě. Tam by měl být brod číslo 2, to je vlastně no jako zas tak lehký to nebylo, tě musel jsem použít zvedák. Já nevím, kvůli jsem tady přes ten brod to vymýšlel, no každopádně jsem tu. Nic dramatickýho, tady ještě teda možná prvě, ještě, a ten motor jsem si hlavně docela poškodil. Musel jsem opravovat a všechno, mám jsem to tam stopil. Myslím, že ta řeka se zase rozvodnila snad, nebo já nevím. No podstatná informace, a ta nejdůležitější, pro mě nejúspěšnější je, že jsem tu. Ale musím pro ten schoz. Jinak budu na tom, jo, já jsem, hlavně jsem si to dal schválně. No já bych tam teoreticky mohl dostat tudy, ale to je nebezpečnější. Já už to tam znám malinko, takže vím, co mě tam tak čeká, plus minus. Tam je to celkem v pohodě, no, ale tady jsem se dobil teda zkušeně. Čekal jsem trošku snadnější cestu. Překonat tady to převýšeníčko. To by měl být problém, pokud tady neudělám se nějakou extra kravinu. Teda ten motor už by to fakt chtělo. A ty
ty kamínky, no, to je věčný problém. Není výkon. Navrhoval kolem toho stromečku a tam bude zavazet, tak pojď tudy. No, jak říkám, nakonec to bylo dramatičtější, než jsem si to původně i představil. Nicméně zvládnu jsem aspoň dojet teda s rozbitým motorem ke schozu. Počkej, ještě tam nejsi. Ať tady jsem se díval dronem, tady by to nemělo nic mi zkazit. Jasná cesta, ty brně. Tak, já tam couvnu, protože předpokládám, že budu potřebovat asi jet spíš na druhou stranu. Ať si to nedělám zbytečně těžší. Nechopá je radost. Využiju zásoby, ne že ne. Pecka. Ber to do mě, co se do mě vejde. Jsem celá vybral dost, co? Součástky asi taky vyberu. Zvedák si vymu, tohle si vymu, tohle si vymu. A ještě se opravím. Ještě bych si poprosil vzít zbytek součástek. Znova se opravit. Převodovka, ty brďo. Všemu jsem naložil, jak blázen. Takže schod kompletně vybraný. Těhle 50 si nechám, kdyby náhodou. Motor máme, tak tady je teda první. Tady máme varťase. A proto si taky dojdem dneska, ale tady máme teda první oblast. V podstatě jsem k ní hned přijel, což je pohoda. Musím taky se podívat tady, jestli nenajdu někde to vylepšení. Tady to měl být docela lehký sken. Jo, respektive to už je přede mnou. To, hodně nám součástky, no, na odstranění té laviny. Sakra práce. A tak to je velká škoda, no. Z chostu sice byl, ale já přes ty opravy. A to je zrovna ty brňo. Tady by to zrovna chtělo opravit dost, no. To je přímo tam přesně ono. Tak ono by to teoreticky, nevím jestli to půjde vůbec takhle. A teoreticky jo. Tohle je škoda strašná, no. Já to přes ten schoz. Kolik chcete z těch součástek? A to mě mrzí tohle, no. Stovku jenom, tyjo, to je zrovna. Ha, není tady ještě někde schoz nějaký? Počkej, vyplivneme drona. Přece jsem tuhle oblast je máme zkoumat, takže to vyjde. Tak tady vyjedeš, no, tak tady je to asi jedno. Nebo jedno. Je to zbytečná zajížka, tady teda musíš potom zdolávat jako těžký převýšení. Což zase úplně jedno teda není. To ta zkratka má své opodstatní. Vím, že k té zkratce já bych potřeboval. Počkej, já mám nějakou malou tu vejšku. Bych potřeboval nějaký schoz. A něco takovýho. By byla jako větší sranda. Prosmík bych se tady takhle mezi ty stromky. S maršálem možná, ale asi ne s tímhle. Je to tam, no jo, ale schoz nikde, i když, počkej. Je to stoupání a tady. Jaj, tady je schoz, ale to je furt daleko. No každopádně ty součástky bych tady vyložil. Přišel, tady bych to měl krásně, hned bych to měl další oblast. Tady bych teoreticky mohl dojet pro tohle z toho.
zkontrolovat tuhle z tu oblast, aspoň to tam zmapovat. Zase není špatná myšlenka. Ono mi z ní ani nezbývá, tak počkej, já to udělám takhle. Tady vyložím těch 50. Šup. Tady 50 vyloženo. Já bez oprav, ale spoustu zvědáků a všeho. No je to hned znát, bez těch bočnic nemáš prostě nic. No, nemáš možnost, máš jenom ten vrták, který musíš zavrtat. A já hlavně ani vůbec nevím vlastně kam, že? Ale by to mělo nějak taky pípat, ne? Jestli se nepletu. Mně to nepípalo předtím. Ale teď se přibližuju k něčemu, znamenitě. No to bez tak bude u toho schozu. Někde. Já tomu jednomu se vzdalu, to je jasné, ale tomu jednomu se pěkně přibližuju. A to docela výrazně. Takže si skoro jedu až napřímo. Takže ono možná nejedu špatně k tomu schozu. Ono se tam možná bychom se mohli potom podívat. Co to obnáší? Protože jdu jak připo. Tady krásný brovičkový lesík. No vidíš, 300 metrů, furt se to snižuje. A teď to snižuje sakra. Takže ono to bude spíš jakoby tímhle směrem někde, ukáž? Jak jsem teď položený, no? Ono to bude takhle někde. To bude tady no, v této tý oblasti. Tady bych se vůbec nedělal, kde bylo vylepšení, člověč. Hned to tady zmapuje. Já už to tu stejně mám úplně tolik zmapovaný. Tak, pro tuhle zůstanou zásilku si jdu. Tam vidím misi. Ohohohohohohohoho. Našel jsem tě, kamarády. Tak, teď je otázka, co to je za vylepšení a kde se nachází, v té bažině tady. No. Jajajajajajajaj, no já potřebuji tu zásilku, to je jasno, zapíchnu tam ten seismograf. Tady by se mi podařilo. On tady má až druhou základnu. Jenom vyproštění toho nákladňáku dobrý. Fíha. No. Musím pro ten schoz, to je první věc, kterou musím naplánovat a nalajnovat. Tam by cesta měla být, už jsem říkal několikrát, super. Tam teda takhle a tady by měl být někde ten seismograf. 200 metrů, hlavně mi tady nepadej, já teda mám zvedák, jsem ještě našel v tom schozu. Asi dobrý, no. Asi padat můžem, párkrát se otočíme, ale špatně se s tím pohybuje, chtělo by to být za sebou ty hloubkový průzkumy. Byl bych o rozpokojenější teda, pravdě. Tak, podstatný je pro mě ten schoz, ten já tady potřebuji na ty součástky, tam bychom si mohli teda odkryt tu lavinu, což bude asi hodně klíčový. Přesně tak, ale tu součástky teda daleko víc, ale já jich unesu jenom 50, což to mi stačí, každopádně nafta, tak jasný, 240 jsme zase tam, kde jsme byli, a rubíny beru taky. Super, tohle je dobrý. Tak, teď co s tím modulem, ono to ukazuje na jednu stranu sem, ale tady ta cesta se jeví hodně dobře, takže já bych navrhoval se vrátit semhle a zkusit to tady někde. Pak se můžu vrátit semhle a tu lavinu si odstranit vlastně z druhé strany. Ha. No proto vylepšení si taky musím samozřejmě věc, to je jasná věc. A, to začíná pípat. To slyším, no předtím to nepípalo, ty první. To znamená jediné, že si tady udělám takhle průzkum. Mimo jiné. To tam je další letecký schoz. Mimo jiné si tady udělám co je tamhle? Stoupání. Takže jdu dobře, takže jsem to vyřešil nakonec. Pak se teda otočím. To bude tmavé, co je tamhle?
90, 89, 87, 86. Tímhle směrem jednoznačně furt a stále. Já nebudu muset nikam tamhle dolů, doufám. Tady zase bahno, tma, večeře zase v nedohlednu dneska. Tak na práci tady uvíznu. Metrů, já vím, na couvačku to zvládnu, na couvačku, 8, 6, 5, zařízení. Hodič. Už jsem tu byl. Proč mi to zase neukazuje ten trigger, to je zase to samý jak předtím, tyjo. No konec, asi musím být na rovině trošku. No to je teda divné místo, já ještě ukážu, opravdu je to u toho rybníka, no, já jsem si to myslel, možná někde tady by to nevím. Ten schod zásilka, ale ta pro mě v tuhle chvíli není důležitá, tady tu lavinu asi taky nepotřebuji odstranit. I když nějaký vylepšení nebo něco takového. Určitě bych nepohrd. A oblast je to docela neznámá, takže stojí za to prozkoumat, no nicméně. Další oblast, ten seismograf bude někde tady, takže já to teď můžu krásně projet zpátky, tady ta cesta se jeví jako úplně královská. Tady to je jenom stoupání, žádná zkratka. Tady bych to mohl krásně, kde je ta lavina tady? Tady bych to mohl krásně zatím oskenovat. Tady se to jeví jako, že to skoro nemá kam. Akorát nevím teda, ta lavina se bude odstraňovat asi spíš někde tady, ne takhle. Že bych to pak prodal z druhé strany, ale ono mi to asi nenechá ten trigger, že jo? Takže já budu muset, nebo já bych správně měl se spíš vrátit a dát odstranit to tady. A pak jec nahoru. Takže když přijdu semhle na trigger, tak to podle mě neodstraní, že jo. To znamená, já se musím dostat někam zpátky nahoru. Chtě nechtě. Dostat se tady z toho rybníčka, to bude docela možná trošku chtít filuta. Asi jo. A ještě by mě zajímalo to vylepšení, proto si taky jako bysme měli nějak sic. No tak. Bych jako tak nějak si troufnul říct. Tady se zbytečně jsem se dostal do smrčku, zbytečně, ale úplně zbytečně. Oj. Pojď, když se dám kolmo, on to zvládne. Trošku se stoč, ať jsi malinko. Říkám stoč. Tak. Tím bych spíš potřeboval, se takhle vytáhnout. Šup. Pneumatiky, já vím, to zvládnu bez nich. Dobré. Ha.
Nádhera, nádhera. Co víc dodat? Tak, plnej. Aval. Krásné, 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 krásně jedeš, hlavně koukej na cestu. Tady ty záběry panoramatický uznáme. A já jsem slíbil rozsvítit, zase vždycky do toho tak zaberu. Že prostě na to úplně zapomenu. Světe div se, pneumatiky, je mi to jasný. Tady se zkusím propchat mezi tou břízkou. Přesně, přesně to jsem čekal. To má pořádně. No. To na ten přívěs. Modul, nebo jak to nazvat. Ještě že je takhle uhebnej. No a jedem ale. Tato vylepšeníčko už by mohl být motor, ne? Už by mohly být ty lásky a dá tam... Sakra, tak jeď pro boha. Úplně zahrabanej tady, tyjo. No tak, nemám naftu nebo co, to vůbec nejede, ty, ale vůbec. Zaberne. Pise. Já, no, ono to taky nepomáhá, nepomáhá mi totiž navíjak. Já táhnu zase nějaký smetí, ty. Ne, tak to nějak to vykolíbej odsaď, pojď. No. Tam zase ten smrk nebo něco, nějaká ta kravina mi tam zavazí. Co to přísal, jak se takový vyrvu, tyjo. Hele, dobrý. Stál zraz škobrtnu v karedě. Ale to tam nějaký... Ještě kousek, něčeho se chytně, tak. Ale to tam nějaký šeljaký. Pojď. Teď firmu celý les. Tak to jako vážně. No. Juhu. A tady to bylo... No fakt nevládze prostě, ale přitom má silný motor, nebo ne ten nejsilnější, ale už máme ten druhý. Gumy by to možná chtěl. Bývával dobrý, ale tady teda... Tady se zaklestil fes. Tady teda mu to vůbec, ale vůbec nešlo, moje nervy, ty. Ale to taky bahno, no, ty kameny, no. Jo, gumy. No, každopádně je to za náma. Jak jsem na tom s tou naftou, tyjo? Aha, já nemám ani v rezervě. To je dobrý. To je dobrý. To bych chtěl asi vyřešit ten seismograf. A nebo si ještě dotankovat z toho schozu, co tam bylo. Tam zbylo něco. Já jsem si asi nedal do nádrže, jsem fakt takový zmatkař. To jsem si nechal nic do nádrže. Do té rezervy maličký aspoň. Krásně se převalil, podívej se na to. No, tady to je taková ta pravá expedice, tady se prostě fakt musí spolehnout na sebe, ty, když si chceš ještě někam zajet pro vylepšení nebo cokoliv, podívej se. Vůbec nemám šanci teď zase zvládnout misi kvůli tomu. Jsem tu sám, mám se vrátit na základnu, za prachy, koupit si tam palivo.
ještě jsme válku nevyhráli, kamaráde, no to aby si takhle tady frčil, to ještě teda fakt ne. No, jako nic světoborného, ale cesta tu je. Cesta tu je, a teď mi řekni. Ten schostuje, takže počkej, já tam zajedu. To je v podstatě rovně, tam by ta nafta by taky měla, tím by tam bych si měl doplnit. Schoz je komplet prázdný. Neblbý, no. No tak tady mi zbývá co? To vylepšení to už... To bych tady musel ještě pobrat nějaký schoz. Tady v tom byla nafta, no. A to já pochybuju, že tady něco takového bude. Metrů, jako to není za stolik, no ale... Zatím kolik mám tý nafty. Já se sem nechci už ničím vracet, jo. Jeď, na tu nemám čas, teď na tu nemám čas. Bych se aspoň zkusil dostat co nejvíc teda nahoru. Minimálně ten průzkum udělám, to je jasný, ale... Zase mi bude zbývat kousek k dokončení mise. Nic, tady to zkus vědět, co nejvíc to půjde. Třeba tam nějaký schod zase najdem, to by úplně to bylo triumfální. No ale jinak já budu muset zase nějakou pomoc sehnat. Což mě mrzí, protože se mi to zase natáhne. Ta mise o nějakých 20-30 minut, když se v něčem dojedu. No případně, když to vrátím na základnu, doplním. Tam žádná zkrátka není. Škoda, že to nejsou tři stanice, jako bylo třeba v kuských močálech, tam by čtyři dokonce vlastně, jo. Paráda, no to je super, ale... Neříkám nic. Tohle se mi povedlo, ale co dál? Tady musíme prozkoumat oblast, to je daný. Ale třeba bychom tu mohli najít nějaký schoz. Ne, počkej, to je cesta na další. Na další ten. Jak to říct, na další ostrov. No, tady je krásná cesta. Schoz si je, stalo, to bych musel přejet. Ale schoz tu žádný není. Sakra, to mě mrzí. Počkej, tady je vylepšení. Oxfak, to už je druhý vylepšení v této oblasti. No tak já jsem s tím muset dojet potom s něčím fajnovým. Tamhle je další schoz, ale ten jsem vlastně objevil, ne? To je ten. Ne, to není on. Bo je? Ten jsem asi neobjevil, člověče, nebo je to ten schovaný? Ne, to je ten... To vnám naftu. To je ten Lennon. No jinou možnost nemám, buď to zvládnu, nebo prostě zkrátka... Mi dojde nafta. To musíš dát, 7 litrů, když tam měl, kdybych to měl dotlačit v zubech, pojď. Pojď. Kolik mám? 19 litrů a jdu za 5, pojď. Pojď. Zapni to, může machrovat. Tady jsem doufám nechal už litry. Uf, jak to, že to jsem volil to jenom 100 litrů vždycky? Jasný, no tak tím jsem dojezdil a tím je to vyřešený teda.
protože jiný z hostů nemám. No tak jsem se semhnal zbytečně, tak já měl furt za to, že hrozná spotřeba. To je takhle jako velká, velká škoda. Pak tady byl ještě jeden z host, ale to už mám míra je pozdě. Já zvládnu ještě tu oblast a skenovat, tady mi chybí někde procento, nevím kde teda furt, ale mohl bych tam teoreticky se takhle jako vydat. To je myslím, že možná to procento tady. Tak když už tu jsem, tak tam hodit ten dron. Tak jenom tady tu oblast rád. Jo, ta už je hotová. Super, aspoň něco. Aspoň něco, není jistý, tady buď. Takže tady nás čeká poslední ten, ale na to budeme potřebovat naftu, no. My bychom se teď mohli teda podívat na toho Varťase a zkusit vyzvednout toho Varťase. Já jsem si tady na to připravil teda toho Tuza, Akteonka. Je to teda ten, ještě jednou to opáknu, je to teda ten neotřestelný ostrov, je to ta druhá stanice. Ta první se odevře tady, příjezd je tady, z kluzkých močálů přijedete sem, odevřete stanici a z téhle stanice musíte až přes ten ostrov, přes tu sopku k tomu Varťasovi. Tak, takže já jsem se tady na to připravil Akteonka. Tak a teď jsem zvědavej. Já si budu muset něco dokoupit, no, obchod. Škoda, si nemůžu koupit to do bočnic nějakou naftu ještě, no. To mě jako docela mrzí, můžu si koupit teda součástky, to je pravda. Sem si ještě můžu dát taky, koukám, 180 litrů. A tady to už nemám kam. No, ale to mi stačí, mám zvedáky, mám všecko. S tímhle to musím zvládnout. Tady je taky schoz prachy. Tady je cesta jasná, tady já jezdím furt stejně. Tady jezdím furt takhle podél, ono se dá sice horem, což jsem nejezdil, tak bych mohl zkusit jít takhle horem. Tady ta cesta není těžká, pokud máš zvedáky. Tady většině narážím na tu skálu, tak bych to mohl zkusit tentokrát jít tudy. Tady je to jasný, tady jsou někde ty objekty, co jsem fotil. A tady už se pak někde, jo, to je taky tady. Tady se to podle mě dá furt přejet, tady někde už se dá sjet nebo se skočit eventuálně. A já myslím, že jsem jel tudy. Tudy jsem jezdíval. Takhle někudy se to tady dá k tomu projec. Počítám takhle nějak. Nebo ještě dál, těžko říct, no takhle jsem to sjel, já teď sám nevím. No, aspoň to je taková, že tady už se k němu přiblížím, ale já si jížděl někde tudy. Tenkrát, nevadí. Takže takhle by to mělo být jasně daný. Teď je otázka, kolik nás to bude stát sil a nafty. A hlavně kam oni písnu. Proč mi svítí furt nafta v červeném? Já si to aktivuju, to je jasná věc. A odměna je tu Svartok. Logistické problémy, no za 5800 jako bonus. Dovez potopit nákladák na stanici, no to jsem si přesně, ale neodkryje se mi náhodou. Neodkryje. A musím na tuhle tu ještě dokonce. No, tam to šlo, tak naspátek by to nemělo být o nic těžší, ne? Jenže já bych spíš potřeboval doplnit si tamhle auto. To je to, co mě teď trápí. A vzít ty vylepšení. Ty vylepšení vezmu. A pro něj se pak vrátím. No zkrátka, já jsem chtěl aktivovat misi. Ale bylo jasné, o co jde. Ale my teď máme jinou starost. A to, tam je schos. Že ho nemám odkrytej. No, protože ho nevidím. Je dalekohled. My teď máme před sebou jinou misi a musíme zachránit. Musíme zachránit Stěpa. To je totiž náš primární úkol teď. Pro Varťase se vrátím. A je dobrý vědět, že tam je u toho Warburga schost, takže tam můžu dojet s nějakou rezervičkou, nebo víceméně drtivou většinu dávky můžu dát Stěpovi. A já se tam v klidu můžu... Uf, tak to bylo pěkný. Já se tam v klidu můžu doplazit s nějakou rezervou a zbytek si tam dobrat a pobrat. A tady by to možná šlo vpravo, ale nechci fakt riskovat, jsem daleko v končinách, hlavně jsem tu sám, Stěpy bez nafty, nechci nic riskovat a restartovat. Byť mám zvedáky, takže mám radost, že i tohle mám. Že se mi docela daří. Jsem chytnul slinu od posledně, no, jsem měl ty dvě epizodky po sobě, kdy teda mi padalo, do čeho jsem set. A teď už jsem se zase dostal na správnou vlnu. To je zbytečný, jedeš zbytečně rychle, víš to. A nevím, co tím řeším. Akorát to, že mi to vyskočilo víc, tak bych ještě ve finále... Ne.
Ty pneumatiky, to je zlo, jak to nemůžeš tím escape vždycky vyhodit narychlo. Tak jsem tu prokličkol. Se mi líbí, že se fakt ta cesta podle té mapy dá krásně najít. Tak, jsem tu. Brzda, brzda, brzda. Jsem tu a doufám a modlím se už za vás za všechny, že tady bude vylepšení na motor. Protože já už se z těch pneumatik... to je blbost tohle. Já už se z těch pneumatik zblázním. To je samá pneumatika nebo něco, převodovka, zladění, no to mám skoro taky všechno, nebo všechny. Nevím, jak ty auta, co ještě nemám, ale... jako vlastně zvedací soupravy mám taky, no tam, nebo tady se jim říká ty horolezecký. Tak no, motory, scházím prostě motory. Nebo něco opravdu koncepčně kvalitního, hlavně na civilina a podobně. Už se gumy dobáhne tady, já už to úplně vidím. Špičková převodovka se zvýšeným počtem stupňů maximální rychlosti a spotřebu paliva, tento předmět nedostupný pro toto vozidlo, ale pro tuze, pro varťase, no tak to je pecka. Takže si ho hned i vylepšíme, až si ho vytáhneme, až si ho vytáhneme. No, pak bylo další vylepšení tady. To jako je taky cajk, ale my teď musíme udělat tohle. Tady zachránit našeho věrného druha. Což by neměl být problém. Dojít si pro to vylepšení na skálu, tam bych potřeboval taky... tam bych potřeboval taky dojet tady s mistrem. Tak, jsem tady, šéfe. I s naftou, rád tě vidím. Nebylo to nakonec dobrý. Je takticky asi fakt lepší si dát na obě strany tu nějaký auto takhle. Moc se mi to teď osvědčilo a pomohlo. Tak, obchod. Tak odlehčit si můžu, kdybych tam našel ještě nějaký trumfy. To je pravda. Co ale ti musím předat, je 180 litrů nafty. Což by ti na tu výpravu snad mělo stačit. Mě by těch 80 zase naopak mělo stačit, abych dojel tam, kam mám. A to je v podstatě všechno. 250 součástek. No, nemám kam dát. Takže za mě asi vyřešený. Tady to místo, když už jsem tady, tak bych zase potřeboval to vylepšení, že jo. Což jako zase nejsem daleko, co si budem povídat, je to tady jenom. A jestli stačí vzít to stoupání a jsem tam. Takže to asi udělám. Pak bych se spustil pro ten... k tomu autu pro ten schos, no. To by mi mělo vydat. Protože on ten aktel má malou spotřebu naštěstí. Jdem na to. Jdem na to, skočíme pro vylepšení. Vrátíme se k nákladňáku, vytáhneme nákladňák. Pak skočíme zpátky do Stěpa a můžeme pokračovat. No, není to nádherné? Není to nádherná dělba, teda nevím, jestli tady to teda vystoupá, ale to vylepšení chci a blíž už v podstatě nebudu. Takže není asi co řešit. Tak, ukaž to stoupáním, to je zase ty kokso. No nic, no. Aktionku, tu zíčku. Máš před sebou další výzvu a tady nejsou stromečky, ale kotvu myslím, že mám. Asi jedna bude potřeba. Nejsou tu kameny, on bez těch kamenů člověče dokáže překvapit, zase nechci úplně... A jo, i když... To je divný, přece nemůže to auto jezdit, když je v 90 stupňový poloze a on jede, jak kdyby tu nic nebylo. To je divný, to je fakt divný. Tady se něco muselo teď stát, to je divný. Tomu nevěřím. No, dolů to bude možná horší. Možná štěstě bude muset přijet na pomoc. Mě tady teda zajímá, co se tohle, co to je teda. U aut by mohly být převodovky a tady u toho by mohly být motory. No to bude k tomu gumy zase, tak budeš vsaď se tomu gumy.
Horolezecká sada, a to bude na Varťase. Na Maršála, dostupné pro auto. Khan Maršál. Super. Takže Maršála budeme mít jakoby na full, jestli tomu dobře rozumím. A tady to jsem si mohl taky odfotit, měl nějakou stylizovanou fotku, když už jsem tady, ale já bych spíš potřeboval tohle, bude pěkně stylizovaná fotka, kokso. To? Takovouhle ty brdu do světa. Pěkné, pěkně fotogenické místo. No nic, to jsme trošku odbočili, to se tady zase hrajeme na fotografii. Teď já s tímhle zbytkem nafty bych měl dojet zpátky pro Varťase. Vzít ten letecký schoz. A ty nafty, kolik jsem spotřeboval, jsem pak zvědavý na závěrečnou relaci. Celkový týhle mise toho maratonu. Protože tady jsem musel přes 1000 jít jednoznačně v tomhletom questu. Ale už se blíží cíl. Pojď, pojď Warburgu, pojď. Pojď, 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 už jsi doma, už jsi doma, už jsi doma, už jsi téměř doma. Yes, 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 yes. Uf, odměnou mi budíš dokončeno a logistické problémy. Tu z Wartburg. No samozřejmě se ještě ukážeme, ale já ještě musím se tady věnovat pár věcem, takže počkejme si chvíli. Tak, sem se přesunem, nafta plná, takže jsme zase zpátky u našeho milovaného Stěpa, který teda snad tu misi dneska dokončí zabiják. Bylo by to hodně docela pěkné, ale jako znova říkám, i s tím vytáhnutím zvládl jsem to naprosto fenomenálně. A ještě teda nejsem na konci, jasný, ale myslím si, že pokud se nepřevrátím, a vzhledem tomu, že mám asi 6 kotev, nebo 6 zvedáků, tak se klidně i převrátit můžu. Ale tady bych si teda poprosil, už tentokrát nejezd přes tu lavinu, i když teda ono ve finále možná, tady je totiž zase další stup, ale to je stoupání. Ne, byla to dobrá cesta, pojedeme tudy, tady to zase, a tady normálně, kvůli tomu seismografu, tady vlastně ani lepší cesta není. Takže zpátky přes zpátky přes lavinu. Seismograf hlásí, že by to mělo být přímo přede mnou, těch 600 metrů, čili za mě je to fakt někde v této oblasti potom. Asi tam takhle hodím bod, kdy náhodou. Jako výživná mysl, fakt logisticky náročná, ne tak těžká, i když samozřejmě taky, ale... Jsem si tušil, je to teď oškrabu tady všechno. Ale logisticky to zvládnout všechno bylo docela puška. Natankovat, jo. Ještě dvakrát musel jsem si koupit základnu na drona. Za 50 000 abych vůbec dotankoval Actona. To je ten jel na dvakrát. S Warburgem. Bylo to přece taky trošku těžší, než jsem původně čekal. Nicméně povedlo se. Povedlo se s tím, že nám Frey dotankoval. Takže s tím bude moc krásně dokončit misi, pokud se tam někde neskolabuje, nebo tam někde ve větvích neskejsne, tak nafta už by mu určitě dojít neměla. Když teda žere hrozně. Ale neotřesitelný ostrov už je pomaličku minulostí, začíná být už jenom pár bezlstních krůčků. Tady bude muset teda samozřejmě zmapovat terén, což s tím počítám. No, jsme zase tady na onom místě. No stejně, to je to skoro plně jako zase bez nafty. Zabiják. Mostí základny, je to hrozná dálka, co jsem dostat. Tak, já si tady s dovolením. No, tady je to asi jasné. Tady máme stejně nějaký 42%, takže tam dojedu tam na ten bod. Sleduju spíš teď ten seismografický průzkum, 360 metrů a 2. Teď, když jdu přímo, tak se to zkracuje
nejvíc, čili za mě to musí být jednoznačně někde v tamtých místech. Já tady hodím drona. Ještě samozřejmě dalekohled. Klidně by se tu mohlo skrývat ještě vylepšení. Tomu sice ani já sám nevěřím, ale nikdy nevíš, jo. Nikdy nevíš, člověče. Tak, tady ten bod považuji za... No, vidíš to? Vidíš ho, cestovatele? A to mám zvedák, zvedák. To mám zavěšení ještě větší. On se mi tady bude kroutit jak žužala. Tak, nejdřív tady hodíme daleko, hele, teď si ho skenujem. Jestli tady nalete, to je těžko, těžko, špatný úhel. Ale co určitě udělám je dron. A ten by mi měl těch 70% nějakým způsobem odkryt. Tam bylo vylepšení, to jsme získali. Tamhle úplně přesně jako nevím, co je. Ale vypadá to tady úplně spustle a pustě. Není tu moc stromů, cesty tu jsou, to je jediné, co je jako do plusu. Paráda, nejsem už daleko. Co mi zbývá? No přímo prvná pravá strana, ne, jako rovně a mírně vpravo, rovně a mírně vpravo. OK, mírně vpravo je tohle teda. Jo, 77, 80, 84, 90, 90, nic. Tady už je konec mapice, klasika. Počkej, no tak co tam ještě chceš po mně prozkoumat, jo? Tu oblast asi kam jedu. Jo, ne asi, ale určitě. Bylo by lepší se zkusit tady takhle vytáhnout. Tak. Dobře to děláš, kamaráde. Jak se mi přestá líbit ta tvoje rychlost, jakmile zajdeš do bažin, to je fakt zlo. ...94, 95, to prostě mám takhle. Tady to fakt... Tady to chci vybrat cestu pořádně teď. 96, 97, no, tady se přes ty skály nedostaneš, kamaráde. Tady je... Já si to radši prohlídnu, protože... špatný signál, a co je tohle? To není vylepšení té mise. Objeven nový cíl, no tady bych se klidně nedivil, jako kdyby bylo vylepšení, to zase teda neříkám. Nicméně cestu si budu muset asi najít nějakou lepší sám. Tady to bude chtít sken tady, to je mi teď už jasný. A tady to vypadá, že to bude chtít někde. Tam vypadá, že je krásná cesta, tady to vypadá úplně na nádhernou cestu. Tady přes ty hory, tady to bude trošku skákat. Je to malinko vymletý, ale to si myslím, že by mi nějak nemělo vadit. A tady nějaká odbočka. Že auto mám až tamhle, no pozor, no. Bych musel jedně tady někde sjet, ale tady by to šlo. A je dobrá cesta, tyjo. Tamhle, tady jak nějaký mise. Tady bych to takhle sjel. Ale asi jo, na to je cesta, kudy jsem teda přijel. Takže se spíš otočit a jet zpátky jakoby. Ještě mám tady 1% někde záhadně. Zkusím jít daleko hledem. Mám. Oblast hotová. No hele, stoupání. Tady se to jeví jako nejlepší cesta, protože tady hustne, já se tou skálou fakt neprospu a ten seismograf nebo co to je 100% tady. Takže zpátky přes tuhle tu misi, tady je to jako jasný. Tady opatrně s největší prioritou a přesností, co je tohle, stoupání. No a tady už bych někde měl u toho rybníku tutat zase.
Teď už jenom tady ten vymletej to, ty kotáry. To tady odsaď mi neříkej, že bych něco nenašel, kdybych spustil. Počkej, stupu si tady nějakou rovinu. Prrrr. Bych se vůbec nedivil. Nějakému specializovanému vylepšení, kdybych tady... Co tam ještě mám otazníček? Se divím teda. Tady jo. Lavina. Tu už odstranit fakt nebudu. Tady to už jsou asi jenom... Tady to jako ještě něco ukazuje. Nic. Nebudem to natahovat, tato tam se byla za všechny tři z minulý epizody úplně nádherně. Pokud neudělám dramatickou chybu, nemá se mi tady co stát. To je už jenom taková kosmetická vada na kráse, pojď maličky. Tady to je vůbec zajímavá oblast, tady to vzadu. Tady se divím, že fakt není nějaký vylepšení den nebo něco takového, protože... Aha. Tak teď. Musím uznat, že tady to teda v tom... Tady je to schovaný jako dost, no, nahoře, ale 40 tisíc, to ještě si myslím, že není všechno, ne? Nějaký ten varťas, máme tam nějaké logistické problémy, 55 tisíc, no, jak jsem zpátky. Utrpěl jsem poškození. No, to je teda ostrý. 333 je hezký číslo, použitý palivo 1000 litrů, to je fakt. Na to se koukněte ještě jednou, 1000 litrů, je ta vzdálenost 12 km a hral jsem to 2,5 hodiny, no. Tohle bylo dobrý, no, tohle bylo fakt nabitý. 50 tisíc jsem utratil ještě za ten dron a tohle to všechno. Super, ale jako perfektní mise a hezký rozloučení s neotřesitelným ostrovem. Jsem rád, že jste u toho zase byli. Pokud dáte like, budu jedině rád. Podpora kanálu, krásná práce, děkuju moc, jste úžasný a báječný. Já už teď se budu těšit na nějaké další video. Samozřejmě s putováním po Karpatech, to nesmí chybět, ale i z nějakých jiných dalších mysteriózních věcí, které tam máme. Mějte se krásně, díky ještě jednou za váš zahrocený čas, užívejte života, přeju všem hezký zbytek dne. A ahoj.